Takže lidi čau, já mám dneska unboxing, přišly mi tady ho věci, teda omlouvám se, že jsem říkal v jednom videu, že je tady blbej, to jsem si splet, ale prostě jsem si prostě jsem si řekl, že mám dvě věci od tadyho, náramek a triko. Já to na chvíli stopnu, tak já to položím jenom chvilku. Já musím to načechrat to triko, aby to vůbec šlo vidět. Takže tohle video bude krátký. Ale taky zajímavý, ty, co sledují tady ho. Takže. Takže já už to mám nachystaný, takže tady je triko, tady, že plním nesmyslné úkoly fanoušku. A tady je náramek, to je tady napsaný, tady YouTuber a tady mám jeho podpis. Jo, kdybyste věděli. A tady skáče z Fajda nějak. A tady má fotit. Tady má foťák a tady má takovou tu. Takže pokud se vám video líbilo, určitě mi nezapomeňte dát like. V popisku nic nebudete mít, takže nic nečekejte. Já se s váma loučím a čust. A ještě tyhle věci.